Studenti Západočeské univerzity protestovali proti situaci na vysokých kolejích a menzách v Plzni. Nelíbí se jim především předražené jídlo v menzách. Ceny jsou tu pro studenty nejdražší v zemi. Studenti kritizovali i některé body kolejního řádu. Poprvé od 17. listopadu dali vysokoškoláci v Plzni najevo svoji nespokojenost. Celý den bojkotovali provoz menzy a odpoledne se shromáždili před budovou rektorátu. Máme nejdražší menzu v České republice. Proto studenti sami úplně spontánně, naprosto neorganizovaně se tady sešli. Nevaří tak dobře, aby mohli za to brát tolik peněz. Vadí nám kolejní řád, který byl změněn, aniž by byl probídán za studenty. Studenti požadují odvolání ředitele správy kolejí a menz, který podle nich není schopen o problémech jednat. Protože nekomunikuje s radou kolejí a s náma jako ze studenty. Myslím si, že to je uměle vyvolaný konflikt, který zbytečně poškozuje jméno univerzity a jméno menzy. Podle Aleše Babora ceny v menze odpovídají nákladům. Tvrzení, že jsou jídla příliš drahá, odmítá. Naše menza nová není drahá, ani ta stará není drahá, jsou cenové relace jsou stále stejné. Rektor univerzity Josef Průša se studenty v mnoha bodech souhlasí, nevylučuje ani možnost personálních opatření. Byly tam některé chyby, řekl bych psychologicky špatně, to znamená ta cena rohlíku za ty 2 koruny, to bylo špatně, to si prostě mohli spočítat, že to bude velká averze. Vyhrocenou situací na univerzitě se bude ještě zabývat akademický senát. Pokud se situace na kolejích a menzách Západočeské univerzity nezmění, jsou studenti rozhodnuti pokračovat v protestech dál. Karel Vovesný, Česká televize, Plzeň. Tak si pojď vzít letáček u nás, přijďte si na druhé straně 15 důvodů, proč tu dneska stojíme, že máme nejdražší menzu v republice, že nám se nelíbí kolejní řád, že nám prodali Malesice, že tam bude stát hrozně moc kolejný, návštěva Bobora v Americe za 500 000 nevysvětlí cestu na 14 dní a tak dále. Je to tam všechno napsané, a když dneska nepojdeš do menzy, tak si se trošku, dejme tomu, ztratíš něco, že jo, ale já myslím, že pak to získáš, až ti to budu vracet, protože třeba to se zlevní o 4 o 5 korun, jo. Dneska jsme se tady sešli, aby jsme bojkotovali menzu, stěžovali si proti vysokým cenám menze, které vznikly po dostavbě této menzy, a dále máme setkání ve 14 hodin před rektorátem, kde ve 14.30 zasedá akademický senát, kde přišli studenti, co tady víte okolo, znést své požadavky a svoji nevůli a nesouhlas s tím, jak to zde na univerzitě ohledně SKM funguje. V dnešním bojkotu menzy velice se podařil, protože nejvíc se nás v bojkotu zastali zaměstnanci. Tam bylo asi doopravdy nějakých 10, 11, 12 docentů a tak dále, pedagogů, kteří šli na oběd. Jinak ostatní to zabojkotovali a povětšinou tam vůbec nepřišli. Jako já jsem myslel, že v tomhle tom bude nejhorší počet vydaných jídel za pedagogy a ty vůbec se nepřišli. Jako, a ještě když přišli, tak třeba z prvního, co tam bylo, těžký kalibr hned od 10:30, když tam přišel pan profesor Plánička, tak jsme ho zastavili na schodech, dali mu leták a odkázali ho na darebáka a on, no já teda nechci, ale i Plánička uznal, že bojkot menzy třeba a šel se stravovat k darebákovi. Situace musím stěžovat, pane Bambore, protože tady můj kamarád Máren, ten ještě nosá kolej a mě je tam hrozně smutno, jako. A ty rohlíky nejsou, vole, ty čaj jste zdražili, svědně. Kolik lidí tam šlo a jaká byla úspěšnost těch, co jako jste poslali pryč? A... No ale my jsme říkali, že to je každý desátý blbej, jo? Že prostě každý desátý kolem, co šel, tak no, se tam dostal dovnitř, jinak těch zbývajících 9 jsme přesvědčili. Jo. Jo. Ono je totiž hlavně o to, že už hodně lidí o tom věděl, že tam nemá chodit a vůbec tam nešla, jo? Ty, co tam šli, tak jsme čeho přesvědčili, že tam nešli. A musím říct, že i ty starý profesoři byli skvělí, že prostě s tou hůlkou se odebrali k darybákovi, kde to mají hrozně daleko a prostě nás podpořili, jo? Pak tě plácali třeba i po ramenu jeden a říkal, já vás mám hrozně fandil, ale mám hlad, tak tam šel, jo. Ale nakonec...